V dobovou pracovnu Jana Amose Komenského a Rembrandtův ateliér se v těchto dnech proměnila část brněnského studia České televize. Režisér a scénárista Lubomír Hlavsa tady natáčí některé scény dokudrama s názvem Jako letní sníh. Snímek vypráví příběh učitele národů. Natáčelo se třeba i na hradech Buchlov a Kurovice ve Zlínském kraji. Máš tu návštěvu? No, já nevím, jestli z toho mám mít radost. Svitky, svíce, klobouky a plnovousy. Prostory brněnského českotelevizního studia, které diváci běžně vídají ve vysílání Dobrého rána nebo pořadu Sama doma, se změnily k nepoznání. V těchto dnech se po nich prochází sám učitel národů. Když se řekne jméno Komenský, tak každého napadne učitel národů. A to je vlastně asi tak všechno. Já jsem chtěl, aby poznali jeho život, který byl poměrně bolestný. Komenský žil v době, kdy Evropou zmítala 30-letá válka. Mezi lidmi se také šířila morová nákaza. Vyrovnat se musel se smrtí dvou dětí a přišel i o dvě manželky. Tu třetí a poslední stvárňuje ve filmu Milena Steinmaslová. Ona byla velmi obětavá, protože se starala o jeho děti z předchozích manželství, musela být velmi pracovitá, musela být i inteligentní, protože evidentně čte a píše. Role stárnoucího Komenského se ujal Alois Švehlík. Stejnou osobnost v mladším věku pak ve filmu stvárňuje jeho syn David. Další důležitou postavou je nizozemský malíř Rembrandt van Rijn, kterému Komenský svůj životní příběh vypráví. Ti dva velikáni prostřednictvím tady toho scénáře k sobě hledají cestu, mají mnoho společného, nejrůznější osobní tragédie, ztráty a dochází k jistému nejdřív rozkolu a potom zblížení a vzájemnému se obohacení. Film vzniká v koprodukci České televize se společností Vistafilm. K vidění by mohl být už ke konci listopadu. Klára Ješinová, Česká televize.